Tak vítám všechny diváky u speciálního videa. Dneska se tady podíváme na teda exkluzivní ukázku Powercore Combiners, který se vlastně ukážou v obchodech až někdy v srpnu. A tady kolega STRanger už je má. A nejdřív si teda předvedeme velikosti jednotlivých vozítek, protože jsou překvapivě malé. Takže to porovnáme s Legends matflapem. A jak vidíte, tak ty vozítka, které se vlastně napojují na ty roboty, jsou úplně nebo skoro stejně velké jako Legends figurky. Takže odhadem ta figurka ve finále spojená nebude o nic větší. Takže teď už napojíme jednotlivé části na tohle, jak on se jmenuje. Jak bombšel. Na bombšela. Samozřejmě to nepůjde zase tak zlehka. Takže jednotlivé části při napojování se transformují samy. A jednotlivé autíčka té nemají robotní módy, slouží jenom jakoby končetiny, které se napojují na figurku, která je zhruba velká jako scout. To je všechno. Takže takhle to vypadá. Že bych velice povedený. A samozřejmě budou se prodávat i další, takže to půjde kombinovat. Budete si moct skládat vlastně jakoby vlastní roboty. A teď bych ještě ho teda porovnal, když je složený s Deluxe figurkou, abyste viděli zhruba jeho velikost, že opravdu není nějak extra velký, jako třeba Devastator. Takže tady máme Deluxe Jesse z prvního filmu. Můžeme takhle porovnat. A tady máme Legends Devastatora, který je o něco možná menší. Takže to by byly Powercore Combiners, aspoň víte, co máte čekat. A se na vás těším u dalšího review.